třetího videa. Je tady Paťa, hrajem Minecraft, minihru Annihilation a hrajeme mapu Indian na serveru Gamesland. Jo, Gamesland. A doufám, že se vám bude video líbit. Aha. Kde máme sakra hradby? Co to je? What the fuck? No, nic. Jdeme killit a dneska budeme killit a doufám, že se mi to nebude sekat, protože nikdy se mi to tak nehorázně sekne. A co tady jsou furt ty ohně? To je divné. To je bugle. Skončí zápaly. Nech Paťu. Dívejte na toho hekra, viděli jste ten hekry? Viděli jste tu kilauru? Viděli jste tu kilauru od něho? Ale jednoho kila jsem myslím dal, jo. Jednoho kila jsem dal. Jmenuju se Skill, hraju za fake účet, protože je zabanovali. Ale co jako? Nějaký? Skap. Jakub Velička mi to vyžel. Se mi to zase laglo, takže omlouvám se. Říkal jsem, že možná budu mít menší lagy. Klid. Teď mu to vyžeru. Jo. Ne. No, pěkně jsem se zpomalila. Jakube Veličko, zachraň mě. Utíkej o závod. A teďka se necháme zabít, dámy a paní. Čustýce. Viděli jste tu kilauru? To byla zaručená kilaura. To šlo vidět. Že to tady všechno zapálené, ne? Někdy to jsem zapal. Jaká kilaura? Chci vás upozornit, že na Gameslandu má snad každý druhý hráč kilauru. Takže jsou tady fakt nehorázní kidi, kteří jenom kilaurují a hrajou s kilaurou. A neumím to hrát, protože jsou to fofrmani. Tak si dávají kilauru, nekteří tlustí, hnusný, špinavý, hnusný, tlustí. A já mám furt pocit, že jsem na něco zapomněl. Furt. Mikrofon mám zaplý, ale furt mám pocit, že... Tady negr, dívejte na negra. Čau, ciga. Má kamenný enchantovaný, ještě nějaké VIP-ko, tak zdráváme gadže. No máme full HP, tady nás ochránil naši Petrman, Peťaman. Peťo, zachraň mě, Peťo. Co to je? Jaké heky? Jak si ho dal na 2 rany toho Peťu? Viděli jste to? Viděli jste ho, jak... Dobrá kilaura, kam? Jo, Sergej Zidan. Vypadl. To jsem ale skiller. Sharp 1, motherfucker. To jsou borci, si enchantují kamenné meči. Sharp 1 bere 6 za 4, jo. Takže to je lepší jak Iron meč. Jak Iron mečisko, dámy a páni. A další melouny. Melouny. Kraje melounů. A jdeme na ty žluté svině. Zbijeme je do krve. Lucky, vidíte to? Ne! Ty si negr. Skapamur! Promiňte za ty lagy. Furt se mi to seká. Tohle je hovno. Tohle se přece nedá hrát. To, co se takto nedá hrát.
těma lagama. S těma lagama, Lady Gagama. Lady Gagi. No pojď sem. Cigáne. Negře. Cigánská rodina, já radši zdrm. Škoda. Jo, nedal jsem mu levely. Magor. Nedostal levely. Ano, hraju to jak pravý lolkas. Radši půjdu po tu než aby mě to zabil. Jestli hrajete lolko, tak víte, o čem mluvíte. O tom mluvím já, nevím. Skabnamor. Dámy a páni, chci mi to je můj kill Floriana. Zabijem Floriana, dámy a páni. Tož skabuš. Jsi hluchý, jo, ne? Snadný. No, nakonec mi ho aj vyžeru. Nemám rád kidy z kilaurů, kteří mi to vyžerou, jak kdyby měli hlad. Si dejte rohlík. Si vždycky myslím, že to červené hovno, že je to nějaký červňák, že je to nějaký červený kokos, který na nás jde útočí. Negr na obzoru. Skabnamor. Lagi, omlouvám se. Oni ještě zhodí doly, ne? Nech mě. Já jsem také dobré věci, nezabiju. Vidíte, ani se neřval, dámy a páni. Ani se neřval. Teď bude tak trochu víc. Omlouvám se, možná jste mě teďka nevšimli. Teda neslyšeli, ano. Na toto jsem si vzpomněl. Ty jste mě určitě slyšeli jak hovno. Takže si mě prosím tě zhlaste. Na tom začátku videa jste se mě měli zhlasit. Teď už nemusíte, protože teď už jsem si oplavil svoje chyby. Kilaura, motherfucking kilaura, dobrá. Kvalitní kilaura. Dobré. K.A. jak svině. Počkej, nebo zapnu a jáka. Uvidíš, že zapnu K. Popakuješ domů. Bez prdele. I'm invisible. No, don't fuck you. V kilauru na mě dosáhneš 5 bloků, co? Zde si myslíš, že na mě dosáhneš 5 bloků? Oh shit. Voda. To jsou diaše. Nejsou. Víte, že máme nejmenší nexus, svině. A mě z toho bolí břitva. Jaký vy jste nažrané svině. Z toho bolí břitva. Tady je kokos, z toho zhodíme z mapy kokosa. Takže je ta madafakina. Jak se tady lozí navrch? Mě zajímalo, tady se lozí navrch. Baže. Tadyka. Jo. Vylezeme tadyka, bude. Tak to se tadyka lozí, takto. Kerry kokos, to tady Kerry. Mi řekni. Nigga. Nigger. Věci.
schováme. No. To jsem si nevšiml, dámy a páni. Nevšiml. Takže to je prdel. Až zjistí, že jsem si ho nevšiml, tak to dostal potla mě. Takže plc! Jsem chtěl dopadnout na žebřík, ale co už. Furien. Antifuriene skap na mor. Kde je? Tam je Antifurien. No to není Antifurien. Antifuriena jsem zabil, ne? Jo! Florian. Ty pseudony. 3v1, vole. Cigánská rodina, vole. Co ty nevymyslíš? Jo, my tu nemáme vůbec žádné hradby. To nám to zhořelo všecko. Hacker. No, vole, jde to vidět, vole, že nedosáhneš na 7 bloků. Pěkná Kilaura, pěkná. Bravo. Good kill aura. Jsi natočen. Kriple malý. I když je taky malý, že jo. Je sukit, ale... Jo, sukit, ale... Nehraju hackera. Hacker, zase hackera, vole. Dívej se na něho, na hackera, vole. Dívej se na hackera. Dívej se na hackera. Toto. Teď skape hacker. Jaká Kilaura. Budu asi hrát na jiném serveru, začnu hrát. Kunda, mi spadl. Tak byste si dali to, co já? Nevíte. Opej, pevničky, opej. Když jsem to teďka celé rozsypal. Je to v prdeli. Je, negr. Nic. Další Nigerec. Je, jaká Kilaura. Jaká Kilaura. Olo, čau. Negr. Full iron. Zdrej, cigáni mají rádi železo. Cigáni nebudu mečovat do železa. No to jsou moc černí. Cigány. Kouč. Ty kanec. Bazaar, strange rush, bitches. I want a dead pony. I want a dead pony. Unoho mito, jo. Ty monejnou funny. Sám si funny, vole. Antoš oficiál si dával, si Antošuje. Tady. Teď všechny vykylili. Tady vždycky dojdeme hovno. To je stehnoprst, toto. Tam Kempila potom vystartoval naposled a dostal. Jego pizza. Kotkový jebaný. Jej se na tu slepicu. Skapnamor hackery. Ti to jasné negři? Ten hacker je taky cheater, se mi se ho chce bulet. To je tak smutné, že někdo neumí hrát. Tak si kupuje hacky, že? Tak máš hacky, že? Pse, vole. Double kill, motherfucking. Double kill.
17 levelů. Double kill. I double killed this bitch. I am fucking OP. I am fucking OP skiller. I am the motherfucking... Si přejmenuji svůj motherfucking match. Ano. Ne, to nejde. Si musím udělat nový kamenný meč. I want that pony. Plc. Co? Co jsi řekl? Ty zuberanty. Ty takovou bys dostal, kámo. Takovou bys dostal, až bys letěl. Prc. Teď si najdem hovno cobblestone. Tohle není hovno cobblestone. Tohle je jeden hovno cobblestone. Druhý hovno cobblestone. A teďka je třetí hovno cobblestone. Hovno cobblestone. Ha. 3 hovno cobblestone. A tady negr. Ne, my nechceme ztratit svoje hovno levely. Takže... Ne. Brzy dělá 3. Co meže? Co? Řekl jsi něco. Zuberanty, řekl jsi. Chceš dostat? Po tlamici? Dáme si pata jede bomby. Teď máme Paťu jede bomby. To si enchantnem. Teda toho. To je přece ten Paťa. Neuražejte Paťu. Dostanete potlama všetci. Jenom byste čuměli, ani byste nevěděli. Teď mě nikdo s tím nesmí zabít. Co? Mizáková záhuba 1, nebo jak se to jmenuje? Bane of Upforst, nebo něco takového. Neumím anglicky, takže nevím, co to znamená. Teda vím, co to znamená, ale nevím, jak se to vyslovuje. Znamená to hmyzáková záhuba. Nebo něco takového. Tož prostě v češtině to hmyzáková záhuba bude. A bude kryt, dámy a páni. A jdeme zakryt nějakou šourka. Dáme mu krásně po předkošce, aby věděl, kdo je Paťa. Aby věděl, kdo je pán. To jsou samé lahvičky, které leží. To si vemu. Nikdy nevíš, že ti lavička bude hodit. Spire. A teďka je suka. To je nebylo. Ty je noob. Dar. Ty se kempne. Plc. Dívejte, jak jsem se schoval, negr. Hacker. Kdo mě odběvil? Hacker, no, samozřejmě, kdo jiný, jo. A mámo, jak cípni šoure, pídla. A to je ten prdelí. A jak se dostal přes to? Co? Chceš to normálně obejdu. To jsi nedomyslel. Au! Jdem mi do prdele. To je dobré. Jdem mi do prdele. Srazíme Raďom čepičku, mají moc hebe. Zabijem ho, negra. Za gramotného negra. Dobré heky. On má chcípní šoury. Moje chcípní šoury, ty lagery. On má moje pata, jede bomby. Dehajzl. Když se jmenuje hacker a hackeruje jak svině. Impusaurus, dámy a páni, má 313 HP.
No jo. No jo. Co tady děláte? Zazujete lidi dole. Do prdele. Jste vymatlanci. Toto, vole. To jsou vymatlanci, toto. Až mě z toho bolí páteř, vole. Podíváme se na truhlí. Bez tak v tím bude hovno, vole, a půl. Co říká? Jejte, moje skilly v lození. No tak něco. Tady borec staví hovna. Stav. No vole. Buzerant. Také svině, vole. Už mě z toho pálí žáh. Tady někde musí být výlez, ale kde? Kde? Tady je výlez. Už jsem ho našel. No tak mě zabij, to bude lepší, nebudu se srát nějakým vylézáním. Furien! Spadni na zem. Od krve budeš. No jedno zlato. Já svoje krve mě zebrání hovno. Třeba mě nefokusoval. Tady je nějaký žhář a všechny zapaluje, negr. Co ty? Ty neviditelný, vole. Ty jsi taky neviditelný, vole. Ty jsi taky invis bitch. Ty jsi taky invis fucking bitcha. Že mě zdal na ranutý. Nuker natočený, jo. Jo. Když ho zabiju, tak bude po něm. To bude prdel. Jdem ho zabít. On potom chcípne. Já neoživí se a budu mě full iron, bitch. Skáp na mor. Na ránu, co? Cigane more, co si myslíš o sobě? More, jak to full iron, co? Co jsi řekl? Co do mě bucháš, more, cigane? More, skáp na mor. Moreňole. Skáp na mor. Zdrav. Majsa, cigo, majsa. Ty mě ochráníš, co? X-flormy. Furian mě zabije. Ne, ještě nám žije Nexus. No, možná. Petej, ganjo, uliču, petej, ganjo. Budeme je mlátit palicu, nebo něčím takým. Schováme se v želě do nich. Jde po mně nějaký furioš. No já budu chodit s tím negrem. S tím negrem železným. Ten mě ochrání před všema negrama. Já je budu mlátit ruku. Dej mi kamenný meč, ne? Antošu. Antoš cigoš. Dej mi něco. Žebrán, ne? Žebrák vyjebaný. Nemůžu ani ničím dole dělat banány, takže musím udělat dřevo a troška kameňů. To je můj vymyšlený jazyk. Jeden palcalín. Co jsem si je tu kameň, kde je negr? Co? Do ucha. Full iron, bych ho mlátil kostku. Dej mi nějaký iron, co? Dej to sem. Prcni to. Konečně mám aspoň meč. Tedy by mi hodil sharpness 4. Tedy byl. Ty jsi píp nebo ruský tank? No, asi píp. Nebudu sprostý. Nemám ti ani hovno. Běž. Nemám ani hovno, ani dvě. Z píčů. To prdele. Promiňte, že se píšu tak pomalu, omlouvám se. Protože já prostě neumím psát.
No, prostě neumím psát a konec debat. Nějaký mi hrozí s banem. Běž, nedám ti nic. Si nech svou hmyzakou za hubu 5. Si to nech, já mám Sharp 4. Jestli vědíš prdel. Je Sharp 4 je nejlepší, co může padnout. Negrá, zabijem ho. Vkopnomor, prosím tě jo, to co je teda, To je hacker. Taky Laura. Takže loučím se s váma. Doufám, že se vám toto moje trapné video líbilo. Jestli jo, tak dejte hovno like a hovno odběr. Jestli ne, tak můžete odkráčet do prdele. Tam se zahrábat, dát si pár hoven, povírat si ze sračku. Tam možná tam potkáte aj tasemnicu, nebo škrkavku. Musíte víte, co to znamená. Majte se, Paťa se s váma loučí. Naschle.